tak v dnešním zápase se nejlepším českým hráčem stal Josef Lípard, tak co bylo v dnešním zápase klíčové? Co bylo klíčové? Klíčové bylo určitě nedělat nějaké laciné chyby, které jsme se dopustili. Z toho pramenilo, že Finové odskočili na 3-0 a to už se pak s takovým týmem hraje těžko. No. Ještě ve třetí třetině jsme se trošku zvedli, byl tam nějaký náznak, ale zase po laciných chybách jsme dostali goly a dopadlo to tak, jak to dopadlo. Koho typuješ jako zítřejšího soupeře? Koho typuju, jelikož Švédi jsou rozjetí jak vlak, nezastavitelný, takže typuju určitě Švýcarii o třetí místa. A co očekáváš od toho zítřejšího zápasu? Očekávám určitě tuhý boj, budeme se zase bít se Švýcarama, teda jestli to budou Švýcaři. A dneska dobře zregenerujeme, připravíme se na ten zítřek a budeme se prát o třetí místo. Je něco, co by si chtěl vzkázat fanouškům? Určitě doražte v hojném počtu, určitě je furt o co hrát. Třetí místo je taky placka, takže budeme rádi, když to tady bude hořet celá arena a určitě přijďte. Tak jo, moc děkuji. Díky.